přikáže všechno, jo, ale tak vy známe. A potom chcete jenom vyhonit za 15. Necháš se prce do prdele, co? Tak kurva, to není všechno. Hezký herečky. Doufám, že nemáte vyrážku na těch svých kokotech. Vypadá to, jako kdybyste přišli z pohlavního nádraží. Jak to, že vás ještě neznám? Občanky máte? Jo, máme. Tak to je super, protože já mám ženu a děti. Já se nenechám kvůli vás zavřít. Co děláte? Všechno. Jo, to znám, všechno. A potom, když točíme péčko, tak chcete jenom vyhonit za 15. Necháš se mrdat? Ne. Tak to není všechno. Čau, Kriso. Čau. To je Patrý, říká, že já jenom bombare, tak jsem tady komplet. Čau. Kolik je dělat? 18. Jak to, že vypadáš na 14? Co, občanku máš? Budu mít. Jo, a kdy? Zítra ráno. Dobrý, tak teď zůstaneš, dokud ti někdo nepřenese v občanku. Co seš? Homosexuál? Ne. Kurva, tak co seš? Jete rád nebo co? No, já jsem jenom na holky. Tak to je super. Takový máme nejradši. Pro penízky uděláte úplně všechno, že jo? Když to teplouši, se pořád jenom tvářej a schovávají po koutech. Heteráci, těm je všechno úplně jedno. A ještě vymýšlejí nové věci. Tak, kluci, pojďte si sednout. Pojďte, jdeme ke stolu, pojďte dál. No šup, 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 mazejte. To je ono. Šup, potřebuje někdo z vás perník? Co chceš? Já si dám taky. Dobrý, tak tady ho máte. Pomožte si, budete to líp hrát. Prosím tě, najdu kulaři. Co je? Něco se ti nelíbí? Ne, v pohodě. Tak co, kluci? Máte všechno, co potřebujete, jo, nebo ne? Řízeň. Co potřebuješ? Běž do ledničky, tam máš čokoládu, napij se. Tak kluci, začneme točit rovnou tu mrdačku, jo? Dva tady budou jako bydlet, jo? A dva přijdou na úklid. Kdo z vás se nechá mrdat? Já ne. No, tak kdo se nechá mrdat? Já jo. Ty jo? Tak ty budeš u mě dělat hlavní roli, jo? Jak to? Co jak to? Dostaneš za to nejvíc peněz a budeš dělat úplně všechno, jo? A budeš taky na obalkách videokazet. Takže budeš slavnej, než se naděješ, kamaráde. Ty se taky nechám prcat do prdela, nesmí to být nic velkýho. No tak to je super. To máme dneska partičky. Tak kluci, tak zvedněte svoje prdele a běžte se osprchovat do koupelny. Máte tam ručníky a mýdlo. A ne, abyste použili moje parfémy na ty vaše smradlavé kokoty. Jasný. Kurva, co tady dělat? Postavte si čuráky a jdeme na natáčení. Dělej. Musíme ještě dneska to pozor do Německa. Dělej, ty budeš kouřit tady Marka. Ten bude sedět tady na téhle sedačce, je to jasný. Já budu s kamerou přímo u vás. Točíme detaily. Doufám, že mi to do pusy stříkat nebude. Kurva, přímo do pusy. A jestli s tou držkou půjdeš tak dozadu, tak ti nic nezaplatím. Ani ten film ode mě nikdo nekoupí, je to jasný. Co na mě čumíš? Na sedačku. A tak kuřo. Tak. Jedem. Kuřo, pěkně hluboko, neboj se, on se nepoblije, je na to zvyklý. Marku, levá ruka je nějaká mrtvá, dělej si něco, hladce, nebo tak, to je ono. Tak, kuřo, kde přestávej, vydrž, to je ono, teď ho vytáhni z pusy. A lízej ho, sjeď dolů pěkně až na koule, to je ono, a zase zpátky. Marku, půjdu ti na detail hlavy. No, to je ono, tak, tvář se, jako že jsi trošku vzrušený, to je ono, výborně, tak, a teď jdu zpátky. Tak, nepřestávej. Tak, výborně, výborně, stop! OK, výborně. Tak, a teď natočíme ten výstřik. A nevím, Marku, jak se ti to podaří, protože ho máš úplně kumovýho, kurva. Neboj. Co neboj? Jak neboj? Když jsi věděl, že sem přijdeš, tak jsi to neměl honit. A neměl si brát žádný kšeft. Teď je to na hovno. Jestli si ho do 10 vteřin nepostavíš, tak můžete jít do prdele. Oba dva! Čekám! Kurva, 10 vteřin! Čekám! A všichni se ho postavte! Kurva, čekám. Počkej ještě chvilinku, prosím tě. Už to bude asi nějaký nervózní dneska. 10 vteřin na to máte, čekám. Kurva, čekám! Bože, už to bude hned. Co dělej? Honit! Marku,
Čekám. No máš gumový obor? Čekám. No jeď, jeď. Sakra, dělej! Pánové, co je? Vy jste byli už někde jinde mezi tím? Vy jste ti čuráci. Vy jste si je zapomněli, co? Mazejte si pro ně. Marku, 10 vteřin. Uplynulo. A hovno. Ty si to budeš muset sestříhat s jiným čurákem. Cože? Co kurva? Ty starýho filmaře nebudeš... Nebudeš učit, kamaráde. Je ti to jasný, kurva? Budeme točit tu šukačku, jasný. Zase jsem to vžehnal. Co je? Ty se zmínit, kurvy. Teď se nikdo smát nebude. Prasný můj. Co jsi myslel? Co? Ty jsi chytrý, co? Ukradneš mi smlouvu, utečeš mi v polovičné natáčení, kurva, co s tím filmem mám udělat, co? Ještě jednou, prosím, já teď zítra půjdeme za rublem. Ne, do kriminálu půjdeš, kamaráde, a ještě předtím tě natočím, jo? Takový bufetový králové byli v kriminále a potom srali na kulturce pak i v kostka. A to ty půjdeš, kurva, pak i já. Co je? Něco se vám nelíbí? Chcete točit tečko, co? Ale musíte si laskavě uvědomit, že ty vaše svěrače budeme muset otevřít. Co? Nebojte se, my máme takový robertky, ha? Že se vám to bude líbit. A budete chodit ještě i po letech. Co? Co? Policie, ruce vzoru! Počkáš, to loperu, přece to tu nenechám stříte, je?